Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Černína. Černína. Konečná stanice. Vystupujte prosím vpravo ve směru jízdy. Terminal station. Please exit the train. Ukončete prosím nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Rajská zahrada. Rajská zahrada. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hloubětín. Hloubětín. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Koupenova. Koupenova. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vysočanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Vysočanská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Českomoravská. Českomoravská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Palmovka. Palmovka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Invalidovna. Invalidovna. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Křižíkova. Křižíkova. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Florenc. Přestup na linku C. Florenc. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí Republiky. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Náměstí Republiky. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Místek. Přestup na linku A. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Národní třída. Národní třída. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Anděl. Anděl. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Smíchovské nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Smíchovské nádraží. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Smíchovské nádraží. Radlická. Radlická. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Jmenice. Jmenice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Nové Butovice. Nové Butovice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hůrka. Hůrka.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Lužiny. Lužiny. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Luka. Luka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Torův. Torův. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Zličín. Zličín. Konečná stanice, prosím, vystupte. Terminal station. Please exit the train.